Vítám tě u dalšího videa. Dnešní lekce je na posílení, ale zároveň protažení a uvolnění stuhlostí v oblasti kyčlí. Tak už se snaž naladit sama na sebe a začínáme. Sedíš v diamantovém sedu, v sedu na patách, dlouhá vytažená páteř, ramena od uší. Pojď si uložit jednu dlaň do oblasti bránice a druhou na svůj hrudník. Začneme se soustředit na náš dech. Prodýcháme se hlubokými dechy nejprve do bránice, do spodní dlaně a poté dech vytahuješ výš do vrchní dlaně do hrudníku. Opakuj několikrát nádech, bránice, hrudník a zkus vytáhnout dech ještě do míst do podkličku a opakuj stále dokola. A dýchej zhluboka. Nádech dlouhý, vytahuju ze spodu. Výdech úlevný. Ještě párkrát dýchej. Bránice a hrudní nádech. A zkus se zasoustředit jenom na sebe, na svůj dech, na svou životní sílu. Můžeš uvolnit a s dalším nádechem paži vzhůru a s výdechem dlaně před tvé srdce. Jako vždy zkus vložit do své praxe nějaký záměr. Sankalpa. Praktikuj se záměrem, zkus si vzpomenout, co je v tvém životě aktuální nebo co bys možná chtěla a potřebovala. Poté si propleť prsty a začneme protahováním našich zápěstí. Udělej jakékoliv kroužky, které cítíš, že potřebuješ, v prstech, v zápěstí, povol. Protáhni. Poté začni kroužit tvojí hlavou. Opatrně od jednoho ramene k druhému, kroužky. Vnímej to protažení hlavně v záklonu. Pomalinku. Ruce si ulož na ramena a vykroužíme ramení klouby, kroužky tvými rameny. Poté ruce uložíš na svá kolena a jdeme zmobilizovat celou páteř, nádech hrudník, výdech se skůlať a protáhni mezi lopatkovou oblast. Nádech hrudník, otevři záklon, výdech skůlať a vnímej tu svou páteř. Poslední protažení páteře a poté se znovu srovnej. Pojď si uložit pravou dlaň na patu a vytahuj pánev dopředu do takového polovičního velblouda. Nádech hluboký a s výdechem zpátky. Na druhou nádech otevřu, pánev dopředu, otevřený hrudník a pomalu jdeš dolů. Pojď opět paže vzhůru nádech a rotace vpravo. Tvůj hrudník je otočený vpravo, boky dopředu, dlouhá vytažená páteř. Jenom dýcháš do své bránice. Dlouhé nádech. Zadní paže překříží přední a vytvoř orlí paže. Tlač do svých dlaní. Nádech vzhůru, výdech lokty dolů. Pojď ještě nádech a výdech. Naposledy nádech vzhůru, výdech, tlačíš lokty dolů. Pomalu rozpleť a vytřep napětí, uvolni lymfu. Pojďme vše na druhou stranu, paže vzhůru nádech, výdech, otáčíš trup, otáčíš hrudník vlevo. Prodýcháš dlouhými dechy do tvé bránice a chviličku zůstáváš. Skvělé. Zadní ruka opět překříží přední, orlí paže, nádech vzhůru a výdech dolů. A ještě dvakrát nádech tě vytahuje, výdech dolů lokty, naposledy výdech. Uvolni paže, vytřeb napětí. Pojď už se pomalinku přes kolena otočit a dosedneme do pozice dítěte, na paty, prodluž paže co nejvíc do dálky. Kolena si pojď oddálit více od sebe a hrudník protlačit víc do podložky. Chviličku prodýchej. Pojďme se pomalinku zvednout a přejít do kobry s pokrčenýma nohama. Tvá pánev v podložce, otevřený hrudník, chodidla zvednutá. A zase pomalinku plynule do dítěte, do sedni. A ještě pojďme jednou, pánev do podložky, chodidla vzhůru, nádech, záklon,
výdech, zpátky položíš dítě. Pomalu pojď cestovat na levou stranu a přehoď pravou dlaň přes levou a prodýchej celý pravý bok. Pošli dech tam, kde to táhne, prodýchej. Nádech a výdech. A poté pomalinku zase cestujeme na pravou stranu a levá dlaň přes tu pravou. A opět prodýchej to protažení. Dlouhý nádech a výdech. Pomalu pojďme zpátky na střed a už přes kulatá záda se dostaneš do pozice kočky. Srovnáme se hezky. Opět ještě více zmobilizovat páteř, od pánve otevíráš, pánev hrudník, hlava nádech, s výdechem zase pánev, břicho dovnitř, poté hlava. Nádech zase od pánve, hlava poslední, pánev první, hlava poslední, výdech. A ještě jednou nádech a výdech. Tak pojď se už srovnat ve stabilní kočce, neprohýbej se v bedrech. A vytáhni pravou nohu do dálky a levou paži. Nádech a s výdechem pevný střed těla, loket, koleno k sobě. Nádech a výdech. Pojďme ještě nádech a výdech. Ještě nádech. Výdech, loket, koleno k sobě. Nádech a už krčíš a uchytáš se do pozice tygra. Otevřený hrudník. Krásně otevři, otlačej se od pravé paže vzhůru. Povolíme a přechod do poloviční kobylky. Páže u hrudníku a ještě zvedáš i špičku ke koleni. Prodýchej, s výdechem sklouzneš, pés hlavou vzhůru, nádech, ramena od uší a pés hlavou dolů, výdech, přechod do psa hlavou dolů. Tady udělej, co cítíš, že potřebuješ, špičku patu, tahej sedací kosti do dálky, co nejdelší, páteř, hlavu uvolni. Pojďme společně s nádechem na špičky, s výdechem na paty. Nádech špičky, výdech paty. A pojďme zkusit krásné páteřní vlny, od beder se kulatit až do pozice psa hlavou vzhůru, nádech, ramena od uší, lopatky k sobě a s výdechem opět přechod do psa hlavou dolů. A ještě jednou od beder kulatě, hlava poslední, nádech, pés hlavou vzhůru a výdech, pés hlavou dolů. Tak a pomalinku pojďme zpátky na kolena, musíme vše na druhou nohu. Opět pevný střed těla a vynášíme levou nohu vzhůru, pravou paži do dálky. Nádech s výdechem, loket, koleno k sobě. Nádech mě vytahuje, výdech k sobě, loket, koleno. Ještě pojďme nádech, výdech. Výborně. Tak pojďme naposledy nádech a výdech. Opět se protáhni, pokrč a přejdi do pozice tygra. Otevři hrudník, vytahuj svůj nárt vzhůru. Prodýchej, povolíme. Nádech s výdechem, přechod do poloviční kobylky. Nádech a pojďme zase krásně se otevřít, pés hlavou vzhůru s nádechem. A s výdechem pés hlavou dolů. Opět udělej, co potřebuješ, prošlápni. A už se připrav, budeme vynášet pravou nohu do výšky, do třínohýho psa. Pokrč v koleni a pojďme 3 kroužky celou tvojí kyčlí. Na jednu stranu zmobilizujeme kyčle a na druhou stranu. Tak jenom kroužíš v kyčli. Pojďme se podívat mezi naše páže, nádech a s výdechem vkročíš a postavíš na koleno a postavíš krásného jezdce. Vytáhni se. Nyní nech své paže spadnout a propleť prsty a otevři svůj hrudník. Snaž se mít ale stále zafixovaná bedra, vtažený pupík dovnitř, kór je v aktivitě. Nenech propadnout ty bedra a jenom lopatky k sobě, prodýchej tvář vzhůru.
přechod do další pozice, nádech paže vzhůru, výdech dozadu, flexuješ pravou nohu a tlačíš se břichem ke stehnu v pozici polovičního Hanumána. S dalším nádechem se vytahuješ opět vzhůru a pojď si dát paže do strany. Pravá paže jde dolů a levá vzhůru. Snaž se chytnout vzadu otevřený stále hrudník. Pokud to nejde, vůbec nevadí, ale nezhrab se. Otevřený hrudník. S výdechem dolů, ale rovná páteř. Práce tvýho kóru. Výdech dolů. Nádech a naposledy výdech. Tak pojďme postavit zadní nohu na pološpičku a vytáhni se ve výpadu. Podrží tě tvůj kór, tážený pupík a pánevní dno dovnitř. Pojďme to roztáhnout v pozici bojovníka 2. Stabilní pozice, pata za patou, otevřená pravá kyčel, ruce pevné, protažené do dálky. A dýchej jenom. Dlouhé nádechy a výdechy. Pojďme přechod do obráceného bojovníka. Pravá dlaň přetočíš, levou ruku jemně opřeš o zadní stranu stehna a otevřeš nádech. A výdech tě vrací zpátky. Ještě jednou. Nádech, záklon a pokud chceš pravá noha na špičku a zpět. Pojďme plynule přejít do bočního úhlu. Loket odložíš jemně na koleno a vytáhneš se za levou paží. Pojďme si to tady chviličku prodýchat a stále tlač pravé koleno směrem ven. Pomalu přecházíme do hlubší pozice. Dlaň polož na podložku a vytahuj se ještě více. Koleno stále tlačíš ven. Prodýchej si pozici. Budeme to zkusit ještě víc, dostat se hloubš do pozice. Smotej se pod stěhnem za svými bedry. Vůbec nevadí, pokud se nechytíš, ale stále otevřený hrudník. Zkus propnout pravou nohu, buď opatrná, vnímavá ke svému tělu. Prodýchej hluboký nádech a výdech. Tak pojďme pomalinku zpátky uvolnit a jdeme to zavřít. Přetoč se do výpadu. Dlaně do podložky a otevři se na druhou stranu. Rotace hrudníku na druhou. Pohled za pravou paží a jdeme dolů. Odkroč si do prkna. Výdech. Chaturanga. Nádech. Pés hlavou vzhůru a výdech, pés hlavou dolů. Nech to tady vše doznívá, tu sílu, to protažení a připravuj se, půjdeme vše na druhou nohu. Pojď s dalším nádechem vytáhnout levou nohu do výšky, do třínohýho psa. Pokrč opět v koleni a opět kroužíš svojí kyčlí. 3 kroužky na jednu stranu, 3 kroužky na druhou. Zmobilizujeme opět. Tak, pojďme se podívat mezi naše dlaně a jdeme vkročit do pozice jezdce, pravé koleno do podložky. Vytáhni se s nádechem. Prodýchej si, nezapomeň na pevný střed těla, protažení třísla. Pojďme už pomalinku dát paže opět za naše bedra a otevřít hrudník. Nezapomeň zpevnit, břicho dovnitř bedra nejsou povolená. Prodýchej chviličku, nádech a výdech, otevřený hrudník. A pojďme s dalším nádechem, opět paže vzhůru, přechod do polovičního Hanumána, zadek dozadu, flex levá noha a břichem se snažíš přiblížit ke svému stehnu. Hluboce dýchej, dlouhý nádech a výdech. Tak pojďme pomalinku zase zpátky, nádech, otevře mě jezdec. A opět paže do stran. Tentokrát jde pravá ruka vzhůru a levá dolů. Opět se snaž uchytit a mít stále otevřený hrudník. Pokud to nejde, vůbec nevadí. S výdechem pojď zase dolů, nádech vzhůru, pevný střed těla, výdech
nádech vzhůru. Naposledy výdech a pojďme vzhůru. Pojďme přetočit zase na pološpičku, vytáhnout se ve výpadu a bojovník 2 tě otevře. Vnímej to uvolnění a jemné brnění, které prochází celými tvými pažemi. Dalším nádechem pojďme přejít do obráceného bojovníka a s výdechem opět zpátky do bojovníka 2. Ještě jednou obrácený bojovník, nádech a výdech. A výdech tě už přesouvá do pozice bočního úhlu, levý loket jemně odkládáš na koleno a vytahuješ si za pravou paží. Pozor na rameno od ucha. Prodýchej a pomalinku půjdeme ještě hloubš. Tvá levá paže do podložky a otevíráš levé koleno stále do strany. Pojďme se opět zkusit smotat, pravá ruka za bedry, levá pod stehnem, stále otevřený hrudník. Natahujeme levou nohu, buď opatrná, prodýchej, dlouhý nádech a výdech. Pomalu pojďme zase opouštět, zpátky srovnáme, přetočíme, jsme ve výpadu a otevři se v rotaci hrudníku na druhou. Pohled za levou paží, nádech, výdech, dlouhé dechy. Jdeme zavírat, odkročím do prkna, výdech, čaturanga, nádech, pes hlavou vzhůru, výdech, pes hlavou dolů. Pojď si prošlápnout špičku patu a uvolnit boky. Pojďme opět 2 páteřní vlny, přechod do psa hlavou vzhůru s nádechem a s výdechem, pes hlavou dolů. Soustřeď se na svou páteř, ještě jedna vlna od beder, lopatky, nádech hlava a výdech, opět pes hlavou dolů. Pojďme si už uvolnit, pomalinku klesneme zpátky na kolena, sesedneme přes bok a pojď se už pomalu uložit na svá záda, přilepit celou svoji páteř do podložky, bedra jsou přilepená. Pojď si dát chodidla blíže k tvému hýždím, prsty by si směla pošimrat paty, ruce podél mého těla, nádech, vtáhnu pánevní dno a s výdechem vytahuju pánev vzhůru. Pojďme si zkusit proplést zase prsty pod bedry a co nejvíc ještě přiblížit k sobě ramena a ještě více se otlačit vzhůru a otevřít hrudník. Zkusme jenom zvednout pravou nohu vzhůru, protáhnout, prodýchat, nádech a výdech. A pomalinku střídáš. Levá noha vzhůru. Táhej se vzhůru za tou nohou, chviličku ještě podrž, prodýchej a opět klesáš dolů. Nádech a pomalu rozpleť prsty a vracíš obratel po obratli, naposledy pánev do podložky. Nádech a s výdechem pojď kolena k hrudníku, pozice apanasány, kolena u hrudníku, prodýchej, kroužky po bedrech, ať uvolníš napětí v oblasti beder. Potom nechej pravé koleno u hrudníku, levá noha jde dolů, bedra jsou přilepená v podložce. Pár nádechů, výdechů a protáhni ještě nohu vzhůru, protáhni zadní stranu stehna, prodýchej zase, stále bedra jsou v podložce. Tak opět pojďme pokrčit a jdeme do rotace, kolenem se stáčíš vlevo a hrudník pohled vpravo. Pohlídej, že jsou lopatky přilepené opět do podložky a krásně se soustředí jenom na svůj dech. Dlouhý nádech, výdech do bránice. Pojďme s dalším nádechem vzhůru a pojďme si ještě zvednout čelo ke kolenu a hluboce dýchat. Dlouhý nádech a výdech. Ještě trošku rozdmícháme tvůj vnitřní oheň. Poslední nádech. A s výdechem jdeš opět dolů. A vystřídáme.
Nádech s výdechem levé koleno k hrudníku, prodýchej, tlač stehno k hrudníku, bedra jsou přilepená v podložce. Pojďme s dalším nádechem protáhnout nohu, vnímej protažení zadní strany stehna, tlač zase tu nohu k hrudníku a poté už pojď pokrčit a jdeme do rotace. Levé koleno stoč vpravo a hrudník pohled vlevo. Lopatky přilepené v podložce. Prodýchej. Jenom nádech, výdech, zase bránice. Nechávej to už všechno doznít v těchto pozicích. Pojď opět s dalším nádechem na střed a zase zvedáme čelo. Nádech, břicho a výdech. Ještě pojďme nádech, výdech, poslední nádech a s výdechem polož, povol. Pojďme ještě poslední pozici. Dáme si ruce pod náš zadek, pozice ryby, otevřeme se, postav se na své lokty, pevné nohy až po konečky prstů. Otevři hrudník a postav na temeno hlavy. Snaž se mít co nejvíc otevřený hrudník a vytvořit si hrdelní záklon. Prodýchej si dlouhé nádechy, prostor pro můj dech. A vnímej tuhle pozici, které se někdy říká zranitelná, protože srdce je nejvyšším bodem. Pomalinku silné břicho tě vytahuje zpět, prsty nebo ruce pryč a pojď se uložit. Ještě si dáme pozici blaženosti, chodidla k sobě, pravá ruka na tvé podbřišek, levá na tvé srdce. A dej si chviličku v této pozici. V téhle pozici necháváš všechno doznít z celé tvojí praxe. Ještě máš otevřené kyčle, ještě máš možnost rozpustit, co má být rozpuštěno, co už nechceš mít. A poté už se pojď uložit do šavásány, ruce, nohy do strán. Co nejvíc jsme zakořenění v podložce, uvolnění. Nic neovládáš, dech plyne a snaž se uvolnit celé své tělo od chodidel, celé svoje nohy, břicho, hrudník, ramena, ruce, paže až po konečky prstů. A nezapomeň povolit svaly na obličeji, jazyk a zuby v ústech. Jakmile opět budeš cítit, že už jsi připravená vstát z šavásány, pojď si opět sednout do skříženého sedu, vykroužit svým krkem krční páteří, zakroužit rameny, povolit opět, co cítíš, že je stuhlé, zakroužit možná pánví celým trupem a pojď si už vytáhnout paže s nádechem vzhůru a s výdechem stáhnout ke svému srdci. Vzpomeň si ještě na svůj záměr a pracuj se svojí myslí. Zkus se na ten záměr podívat jiným úhlem pohledu. Poděkuj sobě, že jsi věnovala čas a já ti děkuju za náš společný. Namaste.